Tady mám před sebou rok 2014, kalendář, a chci vám něco říct o tomto kalendáři. Srpen, ano, srpen 2014 má 5 pátků, 5 sobot a 5 nedělí. To se stane jednou za život. Budu na Primě, Margita Stehlíková. No, tady máte celý kalendář. Tady pěkně 2014. Tady je celý kalendář. Prosinec. Ano. Je to tak. V srpnu bude 5 pátek, 5 sobot a 5 nedělí. Margita Stehlíková.